přibyl do zmoknu, protože přichází déšť. Jsme v kebeli Kadjima Umbulo, je začátek dešťů. A tady v Etiopii, na samém jihu, déšť znamená sice požehnání, ale obrovskou erozi a zničení živobytí všech farmářů kolem. To, co vidíte za mnou, vypadá jako africká divočina, ale není to divočina. Je to les, který je 8 let starý, který jsme s člověkem v tísni vysadili za podpory ministerstva zemědělství a který za tu dobu vyrostl. A spouště se tak stalo místo, které pomáhá. Děkujeme za podporu.